Další roh. Neves! Je to gól! Příbram vede 1-0! Fernando Neves si vyskočil na rohový kop a je zde první branka utkání. Obrovská radost celého realizačního týmu. Lavička vyskočila jako jeden muž a byl to Fernando Neves, který nakonec dotlačil ten míč za Martina Kuciaka. Ale ta velká pasivita Hradce se nevyplatila. Tady Neves předskočil Petra Mareše.